Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska to bude sice trochu kratší, ale za to geniální. Rozhodl jsem se totiž, že ještě předtím, než vám dám další praktické rady do života v izolaci, že natočím 8. díl ze série Střípky geniality. Já mám tuhletu sérii hrozně rád a to především proto, že to pro mě nepředstavuje moc velký tvůrčí úsilí. Ono to totiž v podstatě spočívá v tom, že já vezmu tohleto osudí, který je plný krátkých textů, takových útržků. No a já tam zašátrám, jeden ten útržek vytáhnu a přečtu vám ho. To je všechno. Jak prosté. No a protože to dneska má být kratší, tak se rovnou vrhneme na losáž. Je potřeba to promíchat. Tak se podíváme, co tam dneska máme. Aha. Dneska je takový krátký. Jo. Takže. Jmenuje se to Znamení. Člověk by neměl být slepý ke znamením, zvláště těm, co se kolem dějí. A to on moc dobře věděl. A proto si nemohl nevšimnout rozštěpu horního rtu ve tvaru Ježíše Krista, Pána našeho. To bylo jasné znamení. Jasné znamení, že má udělat něco velkého. Alespoň tak 50-60 cm. Tak musím říct teda, že tenhle ten střípek to udělal opravdu radost. A to především proto, že tohle je opravdu takovej ryzí příklad toho, co já si pod pojmem střípky geniality představuju. Není to totiž nějaký příběh, který bych začal psát a prostě neudělal konec, a nebo že by to byl jenom popsaný princip nějaký poenty, případně nahozený schéma příběhu. Ne, ne, tohle je takovej samostatně stojící fragment, který svojí nejednoznačností drnká na struny naší představivosti a vyvolává v nás řadu zajímavých otázek. Vlastně, kdo to byl? O kom to bylo? Kdo je hlavním hrdinou tohletoho příběhu? A jak se to bude vyvíjet dál? A hlavně, o co tady kurva jde? Na tyhle ty a mnohé další otázky bychom si mohli společně teď tady odpovědět. Víte, trošku tenhle ten fragment rozebrat. Udělat si takovou podrobnou textovou analýzu. No a nebo, víte co? Já mám pocit, že poslední dobou jsem vás tak trochu rozmazlil těma dlouhýma videama. A že by to chtělo zase tu minutáž trošku jakoby stáhnout na nějakou únosnou mez a dělat ty videa trochu kratší. Takže víte co, žádnou textovou analýzu teď tady dělat nebudeme. Tu si každý z vás udělejte za domácí úkol doma. Ale víte, co teď budeme dělat? My se teď rozloučíme. Tak čau. A pro ty, co se dokoukali až sem nakonec, tak jsem připravil takový tajný speciál za 360 podpěr. Tak se na to mrkněte tady. Tak čau.